Přestože pravidelně nastupoval za litvínovské Ačko, po mistrovství světa 20 odešel do zámoří. Jan Mišák chtěl víc prostoru a v Hamiltonu ho dostal. Jsem spokojený s tím, že jsem to rozhodnutí udělal. Z začátku to bylo těžší, protože vlastně celý život jsem hrál tady v Litvínově a neznal jsem cizí prostředí, takže to bylo těžší ze začátku, ale zvykl jsem si, myslím, že dobře, měl jsem skvělý spoluhráče, management byl skvělý, pomohli mi všichni a navíc Kuba Čuta tam se mnou byl 3 týdny, myslím, takže mu to hodně pomohlo. Klub k tomu svolil a vlastně jsem se pohyboval tam a trénoval jsem s nima a pak ve volném čase jsme trénovali spolu. A myslím si to, že prostě to bylo jen ku prospěchu a akorát škoda toho konce té sezóny, které je předčasné, samozřejmě nedá se s ním nic dělat a zdraví je přednější, ale v tu chvíli si myslím, že se nedechoval ještě k většímu výkonu, než předváděl předtím. Moved on to Niagara, where he's going to keep his career going. Look at Mišák! Jan Mišák! Jak těžké bylo zvyknout si na nový styl hokeje? Byl to rozdíl oproti zápasům v Tipsport Extralize? Ze začátku to bylo složitý kvůli té šíři toho hřiště, že tam je to vlastně menší, takže jsem si chvilku zvykal. Je tam hodně těch soubojů, v čem já moc dobrý nejsem, takže právě proto, že se tam v tomhle to můžu zlepšit, tak jsem tam šel. A je to samozřejmě, si myslím, že rychlejší, vzhledem k tomu, že to hřiště je menší, takže to je asi logický. A hrál jsem tam proti stejně starým klukům, naopak tady v extralize proti hodně starším mužům, takže ten rozdíl tam byl. Já si myslím, že si s tím Honza poradil víc než dobře. Začátek samozřejmě prvních pár zápasů se s tím musel střetnout sám a klasicky si na něj počkali párkrát, pak zvednu hlavu a začalo to fungovat, ale co týče toho bruslení, tak bych vlastně řekl, a to vám můžu říct on sám, že se na tom ledě cítil úplně jinak než oni. A i s tím vším, i ty góly, co dal, když se na ně podíváte, tak jsou to góly, které si vytvoří on sám, díky tomu, že někoho přebruslí. A z začátku bylo 50% gólů vlastně oslabení, což vypoví samo o sobě. Takže za mě to jeho bruslení vyčnívalo i v Kanadě. Janu Mišákovi v jedné z nejkvalitnějších kanadských juniorských soutěží vyšel skvěle zápas proti týmu Niagara Ice Dogs. V první třetině dal 3 branky a na další 2 přihrál. Určitě pozitivně na to vzpomínám, 5 bodů, to se jen tak nepovede. Ale bylo to docela zábavný v tom, že my jsme odehráli jenom tu první třetinu, pak naší lineu stáhnul a už jsme se nezahráli. Jo. Takže v tom bylo to vtipný, že jsme tam pak po sobě koukali, co se děje, ale asi to i chápu, že prostě ten tým dostali šance i mladší hráči v tom zápase, takže určitě se to povedlo. Zajímavě rozběhnutou sezónu v zámoří překazil Janu Mišákovi koronavirus. Rodiče ho dokonce naživo neviděli v jediném zápase. Rodiče se přijeli podívat na naše zápasy, jak hrajou v Kanadě. Chtěli to vidět naživo a neviděli ani jeden, protože se všechno zrušilo. A druhý den vlastně, jakmile tady v Česku vyhlásili nouzový stav, tak jsme s rodičem uvážili to, že by bylo lepší letět domů. A vlastně všichni český kluci letěli domů, takže jsem neváhal a letěl jsem s nima. I díky povedenému působení za mořem by Jan Mišák měl být největší českou nadějí pro draft NHL, který možná proběhne na dálku. Bavíme se o tom s agentem, s Alanem Walshem, s Michalem Sivkem tady a vlastně pořád nevíme, co se bude dít. Jsou tam nějaké varianty, že by třeba ten draft proběhnul online, což je asi docela pravděpodobný, ale pořád nevíme, kdy to bude a jak to bude probíhat. Každopádně jsem i ve spojení s kámošem a z Hamiltonu. Bavíme se o tom docela dost, ale nic nevíme, no. Jsou jenom spekulace, takže nic jistýho. Mišák and Shirk, Jan Mišák, hat-trick goal! Samozřejmě, myslím si, že po 20 se mi to docela povedlo, ale celkově sám se sebou nejsem spokojený. Vím, že mám navíc, že můžu dokázat víc a budu se to snažit prokazovat v dalších sezonách. Každopádně, jaký je odhad draftu, to nevím. Chtěl bych být draftovaný týmem a neřešit to, všechno se ukáže potom. Aktuálně už Jan Mišák začal přípravu na novou sezónu a hojně v tréninku využívá nové skatemill centrum v Litvínově. Tak já jsem se vrátil a první týden jsem se udržoval v kondice tady na skatemillu v Litvínově. A proto jsem myslel, že tam byla ještě šance, že se sezóna rozběhne, že se tam budeme vracet. Pak to zrušili, tak jsem si dal 14 dní volno a teď už 3 týdny jedu letní přípravu.
začal jsem dřív, takže si myslím, že to je pozitivní, protože budu moct nabrat víc věcí a trénovat víc, takže to je pozitivní a těším se na to. Skatemilu Jan Mišák věří, pomohl mu i na začátku loňského roku při návratu na led po zlomenině kotníku. To je právě skvělý, že ten týden, kdy jsem se chtěl udržovat, jestli v tom zdání, že se ta sezona rozběhne, tak jsem tady jenom brusil, protože jsem chtěl být v těch bruslích, bylo to důležitý. A teďkom se chci pořád udržovat v těch bruslích, zlepšovat se, vím, že na hodně věcech chci jako pracovat, takže jsem rád, že můžu to využívat. Během května Jana Mišáka čeká ještě větší zátěž na suchu. Mám skvělý kondiční trenéry, bratry Sailery, a tam se další měsíc celý květen odeberu, kde budu trénovat, nabírat fyzičku, nabírat svalovou hmotu, zdokonalovat se prostě. A v červnu se odeberu do Liberce za Kubou Čutou, kde budu strávit asi co nejvíc času, a abych se mohl zlepšovat co nejvíc, protože jemu věřím a myslím si, že on mě dokáže posunout. Příští sezónu chce Jan Mišák také odehrát za mořem. V jakém týmu a kdy se do zámoří vrátí, to je zatím velká neznámá. Byla tam varianta srpen nebo září, ale pořád se nic neví. Já možná i s otazníkem další sezóna, jo, to nevím, třeba se tam vůbec nedostanu, ale každopádně doufám že budu moci tam dostat a že další sezónu začnu už normálně tam. Během rozhovoru samozřejmě musela padnout i otázka na Litvínov a jeho boj o záchranu. Jak sledoval poslední napínavý zápas proti Kladnu? Já jsem vlastně klukům držel palce celou dobu a hodně jsem si psal s klukama z týmu, když jeli třeba autobusem domů nebo po tom zápase, takže byli jsme pořád v kontaktu a ten poslední zápas jsem bohužel neviděl. Vzpomínám si, že první třetinu jsem sledoval na onlinech, ale pak jsem měl nové trénink, ale jak jsem vždycky odběh a v kabině pro mobil podívat se, jak to hrajou, a pak jsem zase šel zpátky. Ale dopadlo to dobře, naštěstí.